Seriously, se učili tomu muzikantskému, že dnes zvolá, představte si, že ta kapela hraje, dokonce teď vyhrála novou desku, ten člověk je totálně neznám, jako pro mě je to pan muzikant, je to Petr Janda Olympic, takže teď bude následovat série našich oblíbených písniček od skupiny Olympic. Začínáme Láska a rodina. Thank you.
ročník. Ale teď, sorry, my to máme tak jako hezky připravený na vás, takže to se vás nenutíte. Určitě to je dobrá písnička, můžete mě taky tancovat. Posuneme se do roku 76, taky jsem se narodil host, každý se narodil host. Pokud máte Petra Jendu rádi, my
na tyhle ty písničky v určitý době milovali, takže rok 81 nezapomenutelná písnička. Ono jich je hodně samozřejmě, ale my jsme bohužel museli vybrat pár, takže se si budu třeba příště. Jedny se z nich máme, ale budu potom, ale to jsou vaše. Tohle ta písnička rok 81, text Zdeněk Rytíř, zdravím ho nahoru, taky super práce pro Olympy a nic jiného než okno mý lásky. Jesus.
Protože připravíme.